Vítejte v Regeneračním centru Boží, kde jsme spolu s Karin a s Šimonem uspořádali 4denní retreat Coaching with Horses. My s Coaching with Horses už několik let pořádáme workshopy, které využívají koně na to, aby lidem zrcadlili jejich vlastní realitu, typicky jejich vnitřní realitu. A skrze zacílená cvičení na různé oblasti potom vychází ven i emoce, skrze které lidé potom můžou sami sebe vnímat z trošku jiné perspektivy. A moc jsem si přála vytvořit událost, která umožní účastníkům si touhle cestou projít v dostatku času a v prostředí, které tenhle typ učení podporuje. A přesně to cítím, že se tady stalo. Pro mě osobně to byl velký zážitek, hlavně ve spojení s přírodou, se zvířaty, s koňmi. Ale hodně často jsem měl na tváři úsměv, když jsem viděl příběhy ostatních lidí, kteří zažívali věci, které nečekali, a kromě nějakých uvědomění, které získali, tak získali i ty nástroje skrz ty koně, jak na tom začít pracovat a jak v tom mít nějaký progres. Řekla bych dokonce, že to i předčilo moje očekávání, protože jsem nečekala, že koní opravdu dokonale reflektují a vlastně zrcadlí vaši energii. A mnohdy líp než lidi. Takže jsem tady zažila i něco takového, že jsem si šáhla na vlastní limity a vlastně poznala jsem, kdy já mám tu kontrolu a kdy tu kontrolu nemám. S koňmi jsem byl vlastně ve styku poprvé. A docela mě překvapilo, jak vlastně to zvíře funguje úplně jinak, než jsem čekal. Že vlastně dokáže v tom člověku vycítit tu jeho náladu, tu jeho energii. A hlavně celé to místo, jak na mě působí úplně uklidňujícím dojmem. Dal mi určitě novou zkušenost, obrovskou novou zkušenost i právě s těmihle nádhernými vznešenými tvory. A dal mi osobní sebejistotu, zkoušet nové věci, i těch, ve kterých se necítím úplně komfortně a přirozeně, a jít jako do nich a nastavovat si svoje vlastní hranice a limity. Bylo moc příjemné být tady s tou skupinou lidí, kde byl každý úplně jiný a jedinečný. A přitom jsme se nesoudili a naslouchali si v absolutní jednotě a rovnosti. Chtěla bych říct, že Verča a Karin tento retreat vedou velmi laskavě a je to na každém účastníkovi, co mu ten kůň vlastně ukáže, protože je to krásné zrcadlo toho, jak se vnitřně cítíme nebo jakou máme energii a jak jsme sami v sobě. A je to úžasný nástroj a určitě to všem doporučuji a šla bych hned znovu.